Monsieur le Premier ministre de la République tchèque, Monsieur le vice-ministre des Affaires étrangères, Monsieur le secrétaire d'État chargé des Affaires européennes, Madame et Monsieur les ambassadeurs, Monsieur le maire, Mesdames, Messieurs. Aujourd'hui, la République tchèque et la France commémorent ensemble le courage, la détermination et la clairvoyance politique de ceux qui, il y a tout juste 100 ans de cela, et alors même que la Première Guerre mondiale ravageait l'Europe, ont su jeter les bases depuis Paris de ce qui allait devenir la Tchécoslovaquie. Vážený pane premiére, vážený pane náměstku ministra zahraničních věcí, vážený pane státní tajemníku pro evropské záležitosti, paní velvyslankyně, pane velvyslanče, pane starostno, dámy a pánové. Dnes Česká republika a Francie si společně připomínají odvahu, odhodlání a politickou jasnozřivost všech těch, kteří přesně před 100 lety, v době, kdy ještě v Evropě zuřila první světová válka, dokázali tady z Paříže položit základy státu, který se stal Československem. Car c'est ici, à Paris, dans cet immeuble de la rue Bonaparte, que fut créé en 1916 le Conseil national des pays tchèques, devenu par la suite le Conseil national tchécoslovaque. C'est ici, en exil, que des personnalités telles que Masaryk, Beneš ou Stefanik ont su insuffler à distance ce qui allait donner naissance à la première république tchécoslovaque. Právě tady, v Paříži, v této budově, v ulici Bonaparte, vznikla v roce 1916 Česká národní rada, později Československá národní rada. A právě tady, v exilu, osobnosti české historie a slovenské historie jako Tomáš Masaryk, Edvard Beneš nebo Milan Rastislav Štepánik dokázali vdechnout život a dát se zrodit první Československé republice. A tím vlastně poprvé českému a slovenskému lidu dali možnost řídit svůj vlastní osud. Aucun événement ne témoigne mieux de la force et de la permanence des relations entre nos deux pays, car c'est la France qui fut alors la première à reconnaître ce Conseil national tchécoslovaque comme le représentant légal des Tchèques et des Slovaques, de même qu'elle fut en juin 1918 le premier État à reconnaître l'indépendance de la Tchécoslovaquie. Žádná jiná historická událost není lepším dokladem síly a trvalosti vztahu mezi našimi dvěma zeměmi. Protože to byla právě Francie, která jako první uznala Československou národní radu jakožto plnoprávného zástupce Čechů a Slováků. A Francie také později v červnu 1918 byla prvním státem, který uznal nezávislost Československa. En reconnaissance du rôle joué par notre pays, la ville de Prague se mit aux couleurs tricolores le 13 juillet 1919 et le lendemain à Paris, ce furent les soldats tchécoslovaques qui défilèrent pour la première fois sous l'Arc de Triomphe, ces mêmes soldats qui avaient participé aux côtés de l'armée française au combat de la Grande Guerre. Et nous n'oublions pas que nos cimetières abritent les tombes de plusieurs milliers de ces légionnaires tchèques et slovaques qui sont morts pour la France, convaincus qu'en luttant pour elle, ils luttaient aussi pour la liberté de leur patrie et pour l'avenir démocratique de l'Europe. Jako projev vděku za roli, kterou hrála naše země, se město Praha 13. července 1919 obléklo do barev trikolor. A následujícího dne v Paříži českoslovenští vojáci poprvé defilovali pod vítězným obloukem. A byli to ti samí vojáci, kteří se po boku francouzské armády účastnili bojů první světové války. My skutečně nezapomínáme na to, že na našich hřbitovech se nachází hroby tisíců legionářů, Čechů a Slováků, kteří zemřeli za Francii, přesvědčení, že když budou bojovat za Francii, bojují také za svobodu své vlasti a za demokratickou budoucnost Evropy. Paris fut ainsi l'un des hauts lieux de l'émancipation des peuples tchèques et slovaques, ce qui n'est sans doute pas le fruit du hasard. À travers les siècles, les relations entre la France et les provinces tchèques n'ont plus de cesse de se développer, de se diversifier, de s'approfondir. L'architecture de nos villes, les œuvres de nos artistes, les orientations politiques de nos dirigeants constituent autant de domaines où s'est exprimé et où continue de s'exprimer aujourd'hui notre grande proximité.
Paříž se tedy stalo městem, kde probíhalo emancipace českého a slovenského národa. A rozhodně to není náhoda. Skutečně po celá století se rozvíjely vztahy mezi Francií, českými zeměmi a Slovenskem. Rozvíjely se, diversifikovaly, prohlubovaly. Svědčí o tom architektura našich měst, díla našich umělců i politické směrování našich hlavních představitelů. Takto se projevovaly a neustále projevují vztahy, které svědčí o naší vzájemné blízkosti. Milan Kundera écrit que la mémoire ne filme pas, elle photographie. Puisse donc la plaque commémorative que nous allons dévoiler ensemble dans quelques instants fixer dans nos mémoires l'événement historique que nous célébrons aujourd'hui. Milan Kundera napsal, že paměť nefilmuje, paměť fotografuje. Proto si přeji, aby tato upomínková deska, kterou za chvíličku odhalíme, v naší paměti zafixovala tento významný historický okamžik, který tady dnes připomínáme. Et puissions-nous continuer dans nos fonctions et responsabilités respectives à être les acteurs de notre destinée commune et les porte-paroles de nos valeurs partagées. Je vous remercie. A přeji si, abychom my všichni v našich funkcích a s našimi odpovědnostmi, které nám byly svěřeny, se stali aktéry našeho společného osudu a mluvčími našich sdílených hodnot. Děkuji.